krása, je to krása, je to krása, je to krása, je to směšné, je to směšné, je to směšné. Výborně, zlatíčko, děkujeme ti za vzácný umělecký zážitek. A teď bys snad mohla povědět něco o císařské kuchyni. To naše dámy bude více zajímat patrně. Jaké jste například, Klapáčková, už si sedněte, jaké jste například mívali menu? Když císařovna oslavovala narozeniny, tak mě taky pozvali k večeři. Podávala se omeleta z křepelčích vajíček, krocan s tříbarevnou nádivkou, muškátové víno a k tomu všemu hrál Valčík na dobrou chuť. Ten vyhrávala dvorní kapela. Císařovna tam měla na sobě perlové korále, které zářily jako červánky na obloze. A jak ta císařovna vypadá? Velmi nevhodná otázka. Císařovna je přece krásná, i kdyby byla ošklivá. To byste měla vědět, Klapáčková. Vydržela bych vás poslouchat až do rána, princezno. Řekněte nám taky něco o módě. Pěkně prosím jasnosti, co se teď nosí u dvora. No. Dámy, sukně jsou letos rozevláté. Šup sem, šup tam. Šup sem, šup tam. A živůtky ty už se nevyšívají. Ani neháčkují. Ani neháčkují, Klapáčková, jsou prosté. Za to velká pozornost se věnuje doplňkům, rukavičkám, kloboučkům, přeskám, taštičkám a paraplíčkům. Těch má císařovna 365. A tu tam každý den prší. Klapáčková, opět nevhodná otázka. Má jich přece tolik, protože je císařovna. Nemusí se špacírovat v dešti. Dámy, poslala jsem princeznu ke dvoru, aby tam okoukala panovnické způsoby. Ne, aby počítala paraplata. Mohli byste klást duchaplnější otázky, dámy, zkuste to, prosím. No, nic, to se dalo čekat. Ještě si nám nepověděla, jak se císařovna chová ke dvořanstvu. Jako zlatá rybka v jezírku. Ona si plave a ostatní krouží kolem. Maminko, ale prosím tě, u dvora mě říkali Georgina. Ale tak ti budeme říkat zrovna tak, zlatíčko. Dámy, jak budeme říkat princezně? A? Žoržína? Klapáčková sama. Jak budeme říkat princezně? Maminko, ona mě bude pořád říkat Jiřinko. Klapáčková. Žoržína. Žoržína. Pamatujte si to, Klapáčková. Vy si nikdy nic nepamatujete. Pokračuj, Žoržína. Císařovna, ta si potrpí pouze na noblesní způsoby. Ona nesnáší všelijaké zývání, frkání, srkání a odmlouvání. Klapáčková, kolikrát jsem už vás žádala, abyste nesrkala a abyste necvakala dráty. Bolí mě z toho hlava. Raději nalejte princezně čaj. Té, maminko. Té? Té. No čaj. A štrůdl. Štrůdl. U císařského dvora se podával závin s ananasem. Hned zítra zasadí náš zahradník závin, štrůdl. Chtěla jsem říci ananas. Pokračuj, drahoušku. Císařovna miluje ze všeho nejvíc lichutky a komplimenty všeho druhu. A jednou po domácím koncertě jsem se osmělila. A řekla jsem jí, že zpívá jako sedmihláse. To si vymyslela chytře, zlatíčko. Císařovna mě taky za to obdařila kloboukem s rajčími péry. Sedmihláska jsem ještě nikdy zpívat neslyšela. Musí zpívat krásně, když zpívá jako císařovna. Komplimenty se neříkají proto, že jsou pravdivé. Ty se říkají proto, aby se líbily. Císařovna ječí jako sojka. Sedmihláska, toho jsme chodili s Blažejem poslouchat. Kde je vlastně Blažej, mama? Poslala jsem ho se vzkazem někam do města. Stejně jenom pořád leží v knihách nebo lítá po lese. S Blažem už by ses neměla stýkat, dceru. Neměla? Ale proč? Vždyť je to můj bratránek. Ale bratránek ze čtvrtého kolena. To neboštík pan král měl pro něho slabost. Tvůj pan otec byl vůbec dobrotisko a měkota. Měkota. To on byl. Ano, měkota to on byl, poněvadž dovolil, aby se po zámku potloukala spousta všelijakých vzdálených příbuzných. Jako tady Klapáčková. Ta se tu drží přilepená jako tapeta. No tak aspoň umí plést ty šály, že? V Blažejovi není kouska úctivosti. Vždycky si myslí něco jiného než já. Ale naučil mě spoustu věcí. Ano? Ano? Ale to už teď nebudeš potřebovat, princezno. Jsi jednou královská dcera, byla si u císařského dvora a umíš všecko, i kdybys nic neuměl. A s kým budu chodit na procházky? Postarala jsem se ti o vznešenější společnost. Co nevidět k nám přijede? Kdo? Kdo? Hádejte, kdo dámy. Princ Mirabel. Oh, Mirabel, ale to je velký fešák. A bohatý kavalír. Ten, že by se obtěžoval k nám, do šišatého království. Ale no tak naše království je pravda malinko šišaté. Ale to zdaleka neznamená, že nic neznamenáme. Máme tu přece velikou vzácnost. My máme zlatou rybku, která si plave v jezírku. Princ ji chce vidět a obdivovat. My tu máme ryby. Ale no tak, ta zlatá rybka je kdo? No kdo, dámy? Ta zlatá rybka si ty, dcerunko. Blažej, to je jenom obyčejný mník. Mník? No, když mník, tak mník. Ondříku! Au! Jakubko, všude tě hledám a ty se mi tu zatím pusinkuješ s hráběma, aby taky něco zbylo pro mě. Pust mě, jsi jako hrom do police. Můžu se pusinkovat s kým chci, ale ty už to nebudeš. Ale Jakubko, tak dlouho jsme se neviděli. Naposled si mi dala pusinku, když vylezly narcisky a teď už kvetou jiřiny. Ukaž se, no, sluší ti to. Jsi krásná, jako čerstvá kedlubna. Za to ty jsi pořád stejný. Od hlíny upatlaný zahradník. Celou si mě umazal. Při práci bys měl nosit rukavici. No ty bys mě rozesmála, Jakubko. S hlinou se musíš mazlit a to by v rukavicích nešlo. To by se mi vůbec nic neurodilo. Počkej, až ti ukážu naší zahradu. Všechno se letos daří. Švestky jsou baňaté, hrušky zlátnou, kapusta se kudrnatí a lávky zelí jsou jako soudky od medu. A žížaly jsou jako užovky, ne? A krtci jako medvědi, co? Náhodou žádný krtek se mi tu neodváží vystrčit nos. Jen se moc nevytahuj, Vondříku. Kdybys viděl císařskou zahradu, obrostl bys závistí. Pečuje o ní nejmín 20 zahradníků. A plejou tam mrkev v bílých rukavičkách. Mrkev tam vůbec nepěstujou. Jenom květiny, ozdobné keře a ve sklenicích cizokrajné ovoce. Ale o tom ty nemáš vůbec potuchy. Jak tě, že jsi odtud nevytáhl paty. Proti císařskému dvoru je naše zahrada hotový kurník. No, jestli je kurník, tak ty jsi v něm ta nejkrásnější slepička. No, zobně si. Je to největší a nejkrásnější jablíčko z naší zahrady. A když večer přijdeš za mnou posedět na lavičku, tak dostaneš tu nejkrásnější hrušku. Večer musím princezně Žoržině opravit šaty. Komu? Princezně Žoržině, slyšel jsi dobře. Já se teď jmenuju taky jinak. Žakelína. Žakelína? Ale Jakubka je hezčí. Ale Žakelína je vybranější. Ale ty tomu nerozumíš. Jseš jenom obyčejný troubelín ze šišatého království. A ty jsi jenom kedlubna smašlý. Nech si ho. Jako bys ho namočil do octa. Na císařském dvoře jsem jedla lepší, granátová. Salátek. Nemáš při sobě kousek provázku, Vondříku? Nemám. Blažeji. Zase si mi muselo trát všechny jiřiny. Stejně by ti odkvetly. Tak co, přijeli? No, přijeli. No a jak vypadá? To myslíš jako Žoržínu nebo Žakelínu? Já nerozumím. Nic si z toho nedělej, kamaráde, já taky ne. Já jsem totiž jen obyčejný troubelín ze Šišatýho království. Ale jestli myslíš princeznu Žoržínu, tak ta teda vypadá náramně na paráděně. Ty jsi dneska nějak nenaložený, Vondříku. Něco ti přelítlo přes nos? Jo. Ošimrala mě po něm jedna plávice. Ty, Blažej, nevíš, jak bych vypěstoval z obyčejného jabka granátové? Snadno. To musíš ke klenotníkovi. Koupíš hrstku granátů, napícháš je do svého malináče a budeš mít pro Jakubku granátové jablíčko. Šprťouchlata by si s kamaráda dělat nemusel. No dobrá, tak to musíš do krajů, kde slunce pálí jako rozžhavená pec. Rostou tam prý plody plné červených jadýrek, jako granátové, jenže kyselých jako zrnka meruzálky. A je to daleko? Daleko. Daleko. Na takový výlet bych potřeboval 7mílové boty, abych to stihnul dřív, než opadá listí. Víš co, raději očeš ty naše. Každý kraj dává jiné dary. U nás slunce sice nepálí, jenom hřeje, ale jablíčka maluje barvou medu a růží. Když se do nich zakousnu, něco mě uvnitř pohladí. Je to jako, když se na mě usměje Jiřinka. A nebo Jakubka. Ondříčku, měl bys Jiřince odnést tenhle puget. A proč ho nedáš sám? Teta královna mě přikázala, abych se princezně vyhýbal oklikou. To ale naposled, co nesu Jiřince, Jiřiny. No ne. Až vás uvidí princ Mirabel, zatočí se mu hlava. Budete hotový obláček, Jiřinko. Obláček v krajkách, které už trikovala teta Klapáčková. A to princ nepozná. Snad to nepozná. Vám se ty šaty nelíbí? A mně se líbí, víš? Hezčí jsem nikdy neměla, ale jako by jim něco scházelo nebo přebývalo na nich, co? Chtělo by to rubínové korále. Takové, jako měla na plese u císařovny ta baňatá dáma, vzpomínáte si? Jenomže takové nemám. No tak třeba je přiveze princ Mirabel. Jako zásnubní dárek. Třeba? Víš, a já se vlastně nechci vdávat. Ne. Leda by měl princ hezké oči. Takové veselé a posměvačné, jako má Blažej. No jo, jenomže od pana Blažej dostanete leda obyčejnou kytku. Jiřiny. To poslal po zahradníkovi. A je tu dopis. Otakárci, co se slétají, u motýlového jalovce si stěžují, že tě dlouho neviděli. Já taky. Čekám tam zítra odpoledne. Blažej. To je ale troufalst. On si dovolí pozvat princeznu na schůzku. Ten se ale načeká. Myslíš, že bych si měla vzít ten klobouk od císařovny? To ne, Jiřinko. Těm krajkovým šatům se vůbec nehodí. Ale ne, až půjdu k motýlovému jalovci. A, tak to jo. Baži, co to tu vyvádíš? Ale... Povídal jsem si své verčí princezno. Ale... Já žádnou veverku nevidím. Utekla. Asi se tě lekla. No jak se vlastně pozná takové veverčí veličenstvo? No je taky krásné, ale Nenosí tak ohavné klobouky? Na tvoje nejapné žertíky nejsem zvědavá. Promiň, já nemám žádné vychování a u císařského dvora jsem taky nebyl. Teď tě konečně vidím do očí. Jsou jako kapky večernice. Pořád nejkrásnější v celém šišatém království. To je dobře, že jsi přišla. Já jsem ti přišla povědět, že už nikdy nepřijdu. Nikdy? Ale to je strašně dlouhá doba. To mezi tím od květou odsůny, co jsem ti chtěl ukázat. Ostružiny nám se zobou ptáci a hříbky zalezou do mechu. Pro mě už se nehodí, abych se s tebou toulala po lese. Ty zapomínáš, že jsem princezna. A vlastně ani nemám čas. Přijede za mnou princ ze sousední země. Vlastně už je na cestě. Budu se mu muset věnovat. No tak, to já přeju tomu princi, abys ho přišla přivítat v tomhle klobouku. Co máš pořád proti mému klobouku? Je to dárek od samotné císařovny. Její veličenstvo maminka má pravdu. Ty seš neotesanec a nezdvořák. Rozhodně nejsem kazisvět. Cože? Já, že jsem kazisvět? Jistě, nemohla si je nechat na pokoji. O dvě jedovaté houby víc nebo míň, to je toho. Ale patří k lesu. Krážlí ho stejně jako tenhle krásný střeví s tou steklou nožku. Nebude přikazovat, co mám nebo nemám dělat. Změnila ses. Je mi z tebe smut. To je můj les. A když mě se zlíbí, já ho nechám pokácet i s tím hloupým jalovcem. Čemu se směje? Já nevím, jak se to mohlo stát, no. Ale... vyrostla ti na hlavě muchomůr. A je to Jiřinko. Je. Vida. Prapodivná houba. Jde uříznout jako každá jiná, než si stačím otočit, zase naroste. V tom budou nějaké čáry, Máry, Jiřinko. Veličenstvo, možná, že by pomohlo, kdyby princezna rozkousala stroužek česneku. Ne. Česnek. No česnek od jak živa zahání čarodějné síly. Ale to by pak princezna nelibě voněla. A proč nelibě? Klapáčková, prosím vás, raději to vezměte a odneste to... do kuchyně. Ať to tam kuchařka hodí do jámy. Což mám veličenstvo. Co je? Vaše veličenstvo, dovoluji si oznámit, že pán Blažej ve svém pokoji není. No tak ho hledejte v lese, na nádvoří, ve městě, všude. Strpeníčko, vaše veličenstvo. Ať vám to netrvá věčnost. Hned to bude, vaše veličenstvo, hned. Natropí nám tady patálí a potom se ztratí jako pára nad hrncem povedený pan synovec. Ale Blažej za to nemůže, překvapilo ho to úplně stejně jako mě. Ale prosím tě, nevykládej mi, že si jedna muchomůrka zrovna umínila usadit se ti ve vlasech. To přece není samo sebou. Veličenstvo, moje bába vždycky říkala, že ten les je strašidelný. Že se tam prohánějí různí ti bezhlavci a půlnočnice. Ale prosím vás, Klapáčková, neplácejte ty svoje hlouposti. V tom má určitě prsty Blažej. Ale jestli nenapraví to, co spískal, já s ním královsky zatočím. A kdybys mě byla poslechla, nemusela si teďka fňukat, princezno, víš? No tak, co je? Je na nádvoří, vaše veličenstvo. Sláva. Nechal jsem zatroubit slavnostní fanfáry na uvítanou, jak poručila naše královna. Ty jsi se zbláznil. Přece nebudeme Blažeje vítat fanfárou. Ale vaše veličenstvo, pan Blažej se dosud nenalezl. Ale dovoluji si oznámit, že v kočáře přijel vznešený princ Mirabel. nám tak ještě scházel. Tak honem ho uveď do salonu, my tam přijdeme. Obleč si tu parádu. A ne, ty si přece neoblíkej žádnou parádu. Ty si obleč parádu. Ale já se mu takhle nemůžu ani ukázat. No tak to zakryjeme nějakým závojíčkem nebo nějakou služkou. Možná, že by pomohlo, kdybych poháčkovala takový... Ne, Klapáčková, vy ne, prosím vás, vy ne. Jakubka něco vymyslí. A já bych to nechala tak, princezno. Ta mochmurka vám sluší a jde vám k pleti. Můžeme ji vydávat za nejnovější kloboukovou módu. A nakonec... proč ne, že? Já jsem ještě nikdy neslyšel, že by někomu ve vlasech vyrostla muchomůrka. Nikdy nekopej do muchomury, chlapče. Můžou to být pindruše. Cože? No, jestli to princezna udělala, probudila je. A může čekat jenom samé trampoty. Dědo, pindruše, kde máš tu medovinu? To jsou nějaká strašidla nebo co? Kdyby to byla poctivá strašidla. Takový hejkal, ten si sem tam hejkne. Rusalky trlují u jezera, Hastrman si rochní v tůni, s nimi aspoň člověk ví, na čem je, ale pindruše, to je zlomyslná sebranka. Poštvat je na sebe vyjde na stejné, jako zapíchnout nos do vozího hnízda. A ty jsi je někdy viděl? Před chvílí mi sem vlezli komínem, vylízali med, rozsypali všechny pytlíky. Hele. Hele. Co je to? Náramná vzácnost, ztratilý pindruše nosí je na kloboucích. Stačí hodit na zem a ona ti splní každé přání. No, vidíš, hrabali se tu a rozsypali prášek z byliny kychavice černé. Ale čarovná kulička je naše. Dědo? Ale když je to tak, jak říkáš, to by mohli princezně vyvést něco moc zlého. Necháme se překvapit, ne? Když já mám o ní strach. Kde bych pindruše našel? Radši je nehledej. Ta zámecká princezna ti za to nestojí. Má červivou dušičku, zrovna jako tenhle poduba. Není zlá. No, je trochu namyšlená akorát. Nechceš se napít dobrého čaje? Nechci. Bystří rozum a zahání marné sny. No. A taky do něj přidávám krapet holubího vlkání. Krásně se po něm spí. Děkuji, nechci. Já si raději nechám své marné sny. No, když nechceš, no tak si vezmi aspoň tenhle puntík za ty krásné hřiby. Dědo! Tak říkáš každé přání? Každé. Vaše návštěva nás velmi potěšila, milí princi. Je to pro naše malé království veliká čest. O, potěšení je na mé straně, vaše veličenství. Malým královstvím dávám přednost. Člověk se při cestování tolik neunaví. I když já cestuji rád, vyhovuje to mým zálibám v cizokrajnostech. Kromě toho jsem vášnivým sběratelem. Sbírám líbezné princezny. Už jich mám doma 630. 630? Visí mé obrazárně ve zlacených rámech. Račte, princi. S tou nejlíbeznější se jednou ožením. Tudy, princi. Doufám, že i vaše dcera mi věnuje svůj portrét. A kde je vlastně milostivá slečna? Hned ji uvidíte. S princeznou si budete velmi dobře rozumět. Také ráda cestuje. Představte si, nedávno se vrátila od císařského dvora. Ach, císařský dvůr. Tam pobývám nerad. Císařovna vyžaduje příliš mnoho obdivu a to člověku potom nezbývá čas, aby obdivoval sám sebe. Jasnosti má dcera. Princezna Georgina. Dovolte, abych si vás prohlédl zblízka, slečno princezno. Neobvyklé. Okouzlující, Každá princezna, se kterou jsem se kdy setkal, měla na hlavě nějaký nanicovatý diadem. Ale vy jste si vybrala skutečně jedinečnou ozdobu. Bravo! Snad jako byste tušila, že jsem zaníceným obdivovatelem přírody. Veličenstvo, vaše dcera se mé obrazárně bude výjímat jako hyacinta mezi kopřivami. Prince, vy jste velký lichotní. Když jsem s vámi, připadám si jako v lese. Ze všeho nejraději se totiž kochám přírodou. Také zbožňujete přírodu, slyšno, princezno? Princezna by se kochala od rána do večera jasnosti. O, bravo, bravo. A kdybyste byla v mém rodném zámku, moje komnaty totiž připomínají zahradu, ani byste nemusela chodit ven. Nábytek je potažený svěží zelení a se stropu visí lustry a košeříky. A koho si oblíbím, toho pojmenuji květinovým jménem. Zvonku! Vždyť jsme ještě nepředali princezně dárek. Ne. Přivezli jsme vám pana Tulipána, slečno. Ten je roztomilý. Je nádherný, výsosti je slavný tulipán. A se vzácného chovu. Když jsem pro vás vybíral dárek, princezno, zavrhl jsem všechny nudné brilianty, rubíny, zlato. Řekl jsem si, že s panem Tulipánem si užijete daleko víc zábavy. Ten je na... Co pak? Co pak, Georgino? Co se stalo? Mě to udělal! No, Tulipán udělal Žoržíně na šatech loužičku. Je velmi roztomilý. Asi se do vás zamiloval, princezno. A přitom jí zničil toaletu. Asi si ji spletl s krajkovým polštářem. Byl zvyklý na něm... No tak, to nic se neděje. Princezna se rychle dojde převléci. Vám jasnosti, zatím ukážeme vaše pokoje a večer si vás dovolím pozvat na slavnostní večeři. Klapáčková, vy tady dnes stůjte jako sloup a mažte tomu Tulipánovi opatřit nějaký krajkový polštář. Výsosti? Veličenstvu. Co? Moc velká paráda to není. Je to loňská móda. Je. Tady je nějaký flíček. Tady je nějaký flíček. Zkusím to vyčistit. Ne, počkej. Princ má očistění jenom pro muchomůrku. Vstupte. Jiřinko, nezlob se, že tě vyrušuju, ale musím tě říct neodkladnou novinu. Stál se ze mě mocný čaroděj a tuhle tu tvrdohlavou muchomůrku ti odčaruju, než řekneš švec. A můžeš se podívat do zrcadla. Je. Jiřinko, on bude asi doopravdy kouzelník. A je pryč. No to ti teda pěkně děkuju. Počkej, ty nemáš radost? No to nemám radost. Mám vztek. No, žádné princezně na světě nevyrostla ve vlasech muchomůrka, jenom mě jediné. A teď nemám nic. Ty jsi princezna plná překvapení. Hele, jestli mě chceš udělat radost, okamžitě mě ji přičaruješ zpátky, jo? Ale to neumím, tak mocný kouzelník zase nejsem. No ale mě tolik slušel. Jak to teď vysvětlím princi? Řekneš mu, že ji rozkousali červy. Hele, ty se mě neposmívej. Od té doby, co jsem se vrátila, mě jenom dopaluješ. Přihrneš se sem jako spalšená voda a připravíš mi o takovou vzáci. Podívej. Okamžitě mě ji přičaruješ zpátky. Jiřinko, hlupáčku, já to s tebou myslím dobře. Přišel jsem tě varovat. Pronásledují tě Pindruše. Co to? Pindruše, to jsou taková zlomyslná strašidla a mohli by ti vyvézt něco strašně nepěkného. Ale nevymýšlej si. Ty teď nesmíš ani do lesa, ani do zahrady. Co smím nebo ne? To nech laskavě na mě. Jiřinko, věř mi. Nespletl jste si náhodou dveře, pane synovče? Nespletl jsi si náhodou dveře, synovče? Ano, teto královno, člověk se občas splete, že? Hned najdu ty pravé. To bych vám radila. pometlo. Nedám ty klapouky. Nedám. Naše dějičky musí být přísno. Jestli nám je nevrátíš, proměníme tě v tesaříka. A taky se to může být brudivát. Bu, to jsem selek. Radši mě proměňte v brundibára. Tomu jsem vždycky záviděl, že si může lítat z kytky na kytku. No. Nejste vy náhodou od komediantů. Co? My jsme Pindruše, víš? My jsme Pindruše. Spíš jste kluše, ne? Vy jste sem vlezli. Poprosili jsme bránu, ona se otevřela. Jo, slyšeli jsme, že umíš vypěstovat nejlepší jablíčka na světě. Jo, chtěli jsme je ochutnat. A kdo pak vám to řekl? Mravenci a vosy a bodlináči. Vy jste mi pěkně vykutálený střapatice a pochutnali jste si. Jo. Máš je šťavnatá jako vraní kráka. Jo. Kdybyste za mnou přišli a pěkně poprosili, dostali byste jablek, kolik byste chtěli. Dej. Ale to se přece nedělá zpátky. Jabka do kapes. My už to neuděláme. Ale když nám vrátíš klobouky, tak ti splníme všechno, co si budeš přát. Jo. Já žádný přání nemám. Akorát jedno a to mi vy dvě stejně splnit nemůžete. Můžeme. Když si vezměte klobouky, a co by mi byly akorát tak na strašáka do zemí. Práskneš s ní o zem a všechna přání se ti vyplní. Jo. A teď ti jdeme otrhat blumy. Jo. Mňam. Odvolaš se sem! Střapatice jedny. Střapatý. A co pak, Jakubko? Už jsem si myslel, že sem vůbec netrefíš. Nemám čas pobíhat po zahradě. Jdu ti jenom vyřídit příkazy od její jasnosti. V sobotu budeme pořádat ples a potřebujeme květiny na výzdobu sálu. A jaké květiny by to měly být? Mám už na záhonech jenom růže, mečíky, astry. Samé hloupé kytky. Princezna by chtěla orchideje. A mohla bys mi říct, proč je orchidej chytřejší než třeba astra? Protože má šikovnějšího zahradníka. Na císařském dvoře jich dokázali vypěstovat plné skleníky. Já ve skleníku pěstuju jenom kedlubnu, kapustu, zelí, takže nemůžu sloužit. Počkej, to není všechno. Princezna ti vzkazuje, aby si nazbíral plný hrnek sluníček sedmitečných. Navlíkneme je na nit a její jasnost bude mít slušivé korále. Jo, a taky máš nachytat plnou síčku motýlu. Ty zase přišpendlíme na šaty. Jsou smetanově bílé, takže by se nejlíp hodili otakárci. No, nekoukej na mě tak vyjeveně. Její jasnost se chce líbit princi. On je velkým milovníkem přírody. Au, nemehlo! Polily si mi boty. Zasloužila bys namočit do bahňáku i s tou svojí nafrněnou princeznou. Vondříku. No, že se nestydíš, Jakubko. Představ si, kdyby chtěl někdo napíchat špendlíky do tebe. Ale když je on pár třepetálků, nemusí se hned čertit. Jsou zrovna tak živí jako ty a zrovna tak se radují ze života. V mé zahradě nebude nikdo ani beruškám, ani motýlům ubližovat. A kdybych chtěl, tak mu urazím ruku. Aby tě tyhle řeči nemrzely, Vondříku. Mrzí mě něco jiného. Vždycky jsem se na tebe díval jako na krásně vymalovanou kraslici a přitom to byla jenom prázdná skořápka. A máš odtud! Máte krásnou zahradu, výsosti. Ale být vámi, úplně bych to tu změnil. To křoví bych nechal vykopat a nasázel bych ho na druhou stranu. A to křoví z té strany bych... anebo bych to všechno vyházel a nasázel bych sem rododendrony. Máte ráda rododendrony, slečno princezno? V císařském paláci jsem se jim nestačila obdivovat. Až rododendrony rozkvetou, budou se obdivovat i vám. Ovšem, bude-li váš zahradník o ně správně pečovat. Ale kde pak, ten se stará jenom o petržela, o mrkev. No chyba, postarám se vám o lepšího. Je to mistr nad mistry a promění vám to tu v rododendronovou zahradu. Příroda se musí neustále zušlechťovat a přizpůsobovat našemu obrazu. Taková havěť sem nepatří. Broukům, komárům, myším, vrabcům je vstup do mé zahrady přísně zakázán. Neposadíme se? Tenhle koutek mám z celé zahrady nejraději. Ale panu Tulipánovi se tady nelíbí. Ovšem. Pan Tulipán má rád lavičky natřené na růžovo. A taky se nikdy nemusel dívat na tak ohavnou ropuchu. Za takovou nedbalost bych svého zahradníka dal vypráskat ze zámku. Počkej, Tulipánku, hned ti pomůžu. Jiřinko, nedělej to. Kde ses tu vzal? Chodím za tebou, bojím se, že zase provedeš nějakou hloupost. Nikdy si o mě strach neměl, tak ho neměj ani teď. Nedovolím ti, aby si ji ublížil. Víš dobře, že já se tě o žádné dovolování prosit nemusím. Chceme-li něčemu prospět, musíme jinému ublížit. Račte si uvědomit, vážený pane, že člověk je neomezeným vládcem přírody a nemůže připustit, aby jí cokoliv ohavného jezdil. Příroda je hezká i se svou ošklivostí. To je váš preceptor, slečno? Není, jenom si na něj hraje. V tom případě bych vám doporučoval víc uctivosti, vážený pane. Zřejmě jste zapomněl, že princeznám se neporoučí. Princeznám se za všech okolností dává za pravdu. Krom toho, ta žába je odporná a uráží naše oči. A moje taky. Ropuše postačí, když ji necháte na pokoji a princezna se může dívat jinam. A zrovna nemůže. Trefná odpověď. Nemohla byste to zopakovat, princezno, nějak jsem vám špatně rozuměl. A já to věděl. Přestaňte mě laskavě balamutit. Takové báchorky můžete vykládat leda tady Klapáčkové. Prosím tě, viděla jsi tam nějaká strašidla? Ale princezna se mýlí. Chtěl jsem ji naopak bránit. Poslyšte, nezahrávejte si se mnou, pane synovče. Já jsem sice slíbila neboštíku králi, že tady budete mít domov. No prosím, slib je slib, i když bych vás nejraději viděla někde za horama. Ale mohlo by se vám stát, že vám přikážu pokojíček ve vlhkém vězení. A jestli okamžitě nezbavíte princeznu toho ohavného kuňkání, postihujete se tam ještě dnes. Okamžitě to nejde. Na tom, co princeznu potrefilo, nenesu žádnou vinu, ale udělám všechno proto, abych jí pomohl. Já totiž znám kouzlo, které ji vyléčí. Získat ho nebude lehké, ale pokusím se o to. No, nevím, jestli vám mám věřit, ale na druhou stranu nic jiného mi nezbývá, že... Tak prosím, neračte se zdržovat. A nezapomeňte, co jsem vám řekla. Udělám si uzel na kapesníku. Veličenstvo, možná, že by pomohlo, kdyby princezna rozžvejkala 4 lístky. Když jsem byla malá, přestala jsem si po něm šlapat na jazyk. Ale prosím vás, Klapáčková, neplácejte takové hlouposti. Radši se jděte podívat, co dělá princ Mirabel. Docela jsme na něj v tom zmatku zapomněli. Smím dál? Teď meč. Princi? Nerad ruším, veličenstvo, ale panu Tulipánovi se zastesklo po princezně a taky si stěžuje, že ještě nedostal svačinu. No, ale to je ovšem skandál, Klapáčková. Já nevím, na co pořád myslíte. Prosím, vezměte toho Tulipána, jděte s ním do jámy. Ne, do kuchyně. Ať mu tam nadrobí buchtu do mlíka, ano? Spíš bych doporučoval jatýrka na zázvoru. To on má nejradši. Princi, musíte nás omluvit. Totiž princeznu přepadla taková lehká nevolnost a tak je tady všechno tak trochu vzhůru nohami má. Ale nebuďte smutná, princezno. Máte takovou nenaloženou tvářičku? Až se Tulipán nasvačí, pošlu vám ho, aby vás trochu obveselil. Umí skvostně dávat pac. Zvonku. Pac. Pac. Kvák, kvák, kvák. Kvák? Doufám, že to není nakažlivé. Měla byste poslat pro lékaře, madam. Není třeba výsosti, to přejde samo. Zítra bude s vámi princezna švitořit jako dřív. Škoda, že už nebudu mít to potěšení. Vlastně jsem se přišel rozloučit, veličenstvo. Z nenalání to nějak nemám stání. Zítra touhle dobou musím být v Kulatém království, mají tam princeznu s pomněnkovýma očima, jistě pochopíte, že taková nemůže v mé sbírce chybět. Poroučím se vám, vaše veličenstvo. Šťastnou cestu, princi. Vám, princezno, přeji brzké uzdravení. Koňk. Koňk? Koňk. Neplač, zlatičko. Podívej, on cestou zmokne, nastydne a bude kýchat a kuňkat ještě víc než ty. Kuňk. No. A já pořád, že mi něco chybí k blaženosti, no. Co? No, vzdejte pokoj. Stejskalo se nám. Neviděli jsme tě celou výjačku. Jo, od včerejška. Buď rád, že ti přišla návštěva. Pořád jenom dřebíš v tom svém doškovém hraní. Nevytáhneš špaty. Nenašlo by se tady, dětku, něco šmakovnějšího? Co se by našlo? Zlatíčko, tamhle ve sklenici je sušené skrývánčí vrzání. Posluš si, k bramborám je to jedna báseň. Zavrzat si můžeš, dětku, sám. No, no. Ty umíš jenom bručet. Neměl jsi tady křížaly? Ale to je kozí pís, než po něm ještě jedovatější. No, ale tak přestaňte mi tu šmejdit, všechno mi přeházíte, jste horčí než země třesení. Stanou si dneska nějak nedotkliví, co? Dostanete čaj s medem, když si tam hezky kecnete, ani se nehnete. Tak, tady máš. Pobrindala jsi mi podlahu, pan Prlice. No tak se mi zdá, že nás starou už nemá. Ale mám stejně jako vosy v rukávu. Tváří se, jako by nás chtěl vyhodit, víš? On by chtěl, ale netroufne si, netroufne si. Děti natáhla na komu. Držka vyšle a šetříme. Zapušil si pytel padančat a dám holubičky, dám, ale na nos loučenou. Až se uráčíte od frče do lesa, dostanete každá pokornou tu. Jinak byste mi tu dřepěli celou noc a na mě leze spaní, já nejsem žádné noční ptáče. Co nejsi můžeš být? My pro tebe uděláme všecko na světě. Skřivec, palivec, peprnice, čertice, čupřice, čapířice. Že to ale dědoušovi sluší, co jo? Jakmile kroutí očima. Teď už na tebe spaní neleze. Ne. Ty nám dáš křížaly a budeme je spolu chroustat celou noc. Kůdle, křížaly mám v kapse. A když jsem jde, tak žádnou kapsu nemám. No, to dá rozum. Jsi nejhloufnější ze všech pindruší. Sama besliček užije pindruše. No, za tenhle ten kousek si zasloužíte odměnu. Tak málo. Měli jste přijít dřív. Předběhl vás Hejkal, znáte ho? Ten hašašíra? Jo. No ten. Hejkal mi tu tak lítostivě, že jsem mu dal všechny křížaly, co jsem nasušil, bude křoupat až do Vánoc. No, kdybyste ho poprosili, možná, že by se s vámi rozdělil. Ten nám je dá, i když ho neprosíme. To je krásné ticho. Blažeji, vylez! Pěkné dračice. Ještě horší než naše teta královna. Už mě dlouho dožírat nebudou. Uvařím jim uspávadlo. Jo, možná jsem ti to ještě neřekl. Ale jak jednou pindruše usnou, stanou se z nich zase muchomůlky. Fuj, tajbl, nic mi tak neleze krkem, jako tahle žoužel. Jsou pryč. Ale povedlo se. Vyfouk jsem jim, no. Dokonce dva. Moc bych nejásal. Kdyby tě načapali, kdo ví, jak bys skončil. Stojí ti ta princeznička za to? Stojí. No, měl si nechat kvákat. Stejně nic jiného nedělala. Ale když já ji mám rád. A když kváká, tak bych nejraději kvákal s ní, víš? Abychom si konečně rozuměli. Dědo, ta je tak hezká. A hloupá. Když máš rád, tak máš rád i s hloupostí, i s krásou. Víš? No ale děkuju ti. Počkej, snad bys nechtěl jít do lesa, na noc nikam tě nepustím. Pindruše teď budou redit po okolí, mají oči jako sůvy. No, ještě by tě mohli proměnit v parádního netopíra. Do zítřka to snad ta tvá princeznička vydrží, ne? Co pak? No co? Co pak ti je? Něco tě bolí? Podíváme se na tlapičku. No jo, máš tam trn, počkej, já ti ho vytáhnu. Musíš se naučit chodit. To víš, naučil ses moc se válet na polštářích, viď? Ondříku, co to s ním vyvádíš? Okamžitě ho pusť. Tak běž a vyřiď slečně Žakelíně, že Vondřík neublíží ani kuřeti. Akorát když vidí holku, co se nafukuje jako týden máčená fazole, tak se neudrží a jednu jí lupne. Hele, nech si to. Jestli se někdo nafukuje, si to ty. Vždycky, když jdu kolem, tak se schválně díváš na druhou stranu. To jsi mě říkal, že se na mě nemůžeš vynakoukat. Teď se na tebe radši koukám z dálky. To se mi pořád líbíš, dokud neotevřeš pusu. Nic jsem ti neprovedla. Ale ty jsi jako ježek, jenom vystrkuješ bodliny. Tulipáne! Tulipáne! Jakubko! Jiřinko, nebuď smutná, něco pro tebe mám, ale musíš mi slíbit, že už nebudeš ubližovat živým tvorům. Slíbíš mi to? Řekneš mi to hezky po lidsku, jo? Udělat ze mě celému světu prosmích kuňkavou žábu. Připravit mě o princi ženicha. Tohle ti neprojde. Vždyť já už mluvím. No, to se ví, že mluvíš, ale bylo by lepší, kdybys teď zrovna mlčela. To by se ti hodilo. Na císařském dvoře by tě pro urážku majestátu okamžitě šoupli do hladomorny. Škoda, že žádnou nemáme. Nerozčiluj se pořád. Vem si, to je poslední Jiřina, která pro tebe letos vykvetla. No tak, Jiřinko. Neříkej mě, Jiřinko. Pro tebe jsem milostivá princezna. A nic jiného od tebe nechci. Leda bys mě zmizel z očí. To snad není pravda. Měla by si zmizet sama. Jestli se tady někde potulují pindruše, budeš kvákat na novo. Ale nevyhrožuj mě. Žádné pindruše nikdo ani koutkem oka nezahlíd. Jenom ty. No tak mě je ukáž, ty svoje pindruše. My se tě ty ukážeme! My ti předvedeme, co všechno umíme! Necháte ji! Můžeš si vybrat, kazi světko! Uděláme z tebe medvěda a stáhneme tě z kůže! Bude s tebe krásná předložka u postele! Ano, tě proměníme v krousta a kluci ti utrhnou tlapy ve slepici! A kuchařka tě stáhne dolů a dolů! No, zachraň mě, Blažej! Nějaká vybíravá princezna! Čurnice, černice, pyslinec, slinec, slinec, prskavec, katolice! Budeš vzdychat potouchlice! Zaklejem tě do kytice! Jiřinko? Jiřinko, kde jsi? Jiřina jako Jiřina! Blažej, to byla hrůza hrůzoucí. Ty jsi to všechno viděla? Ještě teď mám z toho skrčenou dušičku. Takhle už zůstane princezna na pořád. Neboj se. Vysvobodíme ji. Ale tady ne. Odneseme ji do zámku. Tak vy tvrdíte, že toto je princezna? A přitom se drze tváříte jako neviňátko. Ale já jsem nevinný. Proměnili ji pindruše, vždyť jsem vám to říkal. Brousí pořád někde kolem zámku. Mlčte, jste výlupek všech šedířů a podvodníku a hrajete se mnou nečistou hru. Například včera jste mi slíbil, že zbavíte princeznu toho ohavného kuňkádí a místo toho další kejkle. Ale já vás přece jenom dám zavřít do toho sklepa. Klapáčková, zavolejte mi holoubátka. Holoubátka. Veličenstvo, pan Blažej mluví pravdu. Já ty strašidla taky viděla. Přepadli princeznu a sesypali se na ní jako vosy na koláč. Ještě teď mě z toho běhá mráz po zádech. A tahle Jiřina je opravdu její jasnost. Jiřinko, Jiřinko, chudinka princezna. Nepláč, Jakubko, já to tak nenechám. Tak to je kouzlo, které promění Jiřinu v Jiřinku. Jako vždycky mi křivdíte. Tulipáne! Tulipáne! Dáš to sem! Co to děláš? Co je tohle za čáry? Ale mám toho dost. Kdykoliv jste se motal kolem princezny, postihla i nějaká pohroma. Odneste to, psisko. Ano, veličenstvo. Je mi to moc líto, ale já musím zpátky do lesa. Nemusíte se namáhat. To holoubátko! Holoubátko! Odveďte toho pána do sklepa a přivažte ho tam ke kládě. Teto královno, nedělejte to! Už kvůli Jiřince ne. Musím ji vysvobodit a nikdo jiný to nedokáže. Pospěšte si, holoubátko! Veličenstvo si hřálo na prsou hada. Musím přiznat, že tentokrát máte výjimečně pravdu, milá Klapáčková. Opatrujte tu její jasnost. Každou hodinu jí vyměňujte vodu, aby nám neuschla. A snad byste jí mohla něco číst nebo vyprávět, aby se nenudila. A nespěte přitom, Klapáčková, jak máte ve zvyku. Veličenstvo, budu o princeznu pečovat, jak o oko v hlavě. Pa, zlatičko moje. Milostivá princezno, pletu vám nádhernou šálu. Podle vzoru, co jste si přivezla od té císařovny. A vlastně není žádný spěch. Dokud bude její jasnost kytka, no, žádnou šálu potřebovat nebude, viď? Žoržíno. No. Au! Mami! Blažeji! Blažeji, co je s tebou? Usnul jsem. Červotoč mi tady zpíval u kolímavku. Vondříku, co tady děláš? Mám klíč, na zimu sem ukládám zelí. Ty ani nevíš, kamaráde, jak jsi mi pomohl. Hlávkám zelí se tady možná daří, ale já jsem snad chytil rýmu, nebo co? Přišel bych dřív, ale na dvoře vartoval holoubátko, teď utíkal do města s posílkou. Paní královna svolává královskou radu, aby poradila, co se zakletou princeznou. Než si na tebe vzpomenou, budeš kdo ví kde. Přinese sem ti klobásu a chleba na cestu. Jsi strašně hodný, ale já musím jít do lesa. Ale tam tě najdou. Ale než mě najdou, musím rozmotat jeden propletenec, jestli se mi to vůbec podaří. Abys tomu rozuměl. Do chaloupky dědy Strkáče chodí Pindruše, jsou to taková divná... Strašidla, ty já znám. Načapla se mi na jabka. A nic ti neprovedli? Ne. Akorát mi dali na památku takovou věcičku pro štěstí. Kam jsem to? Tady to je. Vondříku! Ty to je ono. Ty, kdybys nebyl takový kolohnát, tak ti řeknu, že jsi moje dobrá víro. To je Pindruší kouzlo. Splní ti každé přání. A taky o tom něco brbenčili, ale já jsem jim nevěřil. Je to pravda. Máme vyhráno tímhle kouzlem. Vysvobodím princeznu a převedu ji tetě královně a královské hradě. Nevysvobodíš. Já si tu věcičku nechám. Jak to necháš? To nemůžeš. já ji potřebuju. A já taky kvůli Jakubce. Proč kvůli ní? Vždyť jsi sám říkal, že je to hašteřivá káča a že ji necháš na pokoji. Zkoušel jsem to, ale nejde to. Já ji mám rád, Blažeji. Udělal bych pro ní všechno na světě. I hvězdy z nebe bych ji natrhal, kdyby o to stála. Vždyť nad tebou ohrnuje nos. Protože ji nakazila princezna svojí nafoukaností. Jiřinku, nech na pokoji. Chudák někde vadne ve váze a jestli se nepospíším, tak skončí na smetišti. Dobře ji tak. Má, co si zasloužila. Ondříku, ty mi to kouzlo musíš dát. Nedám. Budu si vroucně přát, aby byla Jakubka zase taková jako dřív. Ty jsi ale palice dubová. Takových Jakubek můžeš být na každý prst 10. A tahle tě stejně nechce. Ale chce. Všude tě hledám, Ondříku, abych ti to pověděl. Dej mu to kouzlo. Už ho nebudeš potřebovat. Já už budu taková jako dřív. Slyšíš mě? Já vím, že mě slyšíš. Pyšná, přezíravá, tvrdohlavá princezno. Nedívám se na tebe. Ale přitom bych tě chtěla hladit. Chvěješ se jako lístek ve vichřici. Počkej. Blažej! Já jsem byla hloupá. Tak strašně hloupá. Hlavně, že to víš. Už se na mě nezlobíš. Jasnosti? Vy už jste zase její jasnost. Tak brzy? No, tak to, abych si pospíšila s tou krajkovou šálou. Tak, dědo, to ti posílá naše kuchařka. Domácí štrůdl. Je paní kuchařce 1000krát děkuju. Naleju ti čaj a dáme si do nosu. A co je nového? Na zámku. No, všechno v nejlepším pořádku. Jiřinka se na mě usmívá, takže se na mě usmívá i teta královna. Trochu kyselé, jako meruňky v octi, ale dá se to vydržet. Dědo, ochutnej. Nebo přijdou Pindruše a dnes bude ti nic. Nepřijdou. Uvařil jsem jim uspávací bylinky a jsou z nich zase muchomůrky, dřepí si v mechu u motýlového jalovce. Ale to je mi líto. Co je ti líto? Vždyť jenom lidem pijou krev a dupou na nervy. Jen ať dupou. Já jsem jim vlastně přišel poděkovat. Za to, že z Jiřinky zase udělali princeznu pozornou a milou. No, s poděkováním budeš muset počkat, no ale možná, že se dočkáš. Vždycky se najde někdo, kdo si do muchomůrky kopne. A probudí ji. Tak. Zbláznila se ta pec? Dětku, že nevíš, co je nového? Uletěl ti komín, dětku. Měli jsme přece jenom nejdřív ze všeho sníst ten štrůdl. Dáš to sem. Jsme se s Peluzínou, kdo není víc foukne a vyhráli jsme to. Nemáš